tenkrát. Vytáhli. Ale koukejte do plachta, to je dobrý takhle. Takhle si to moc nejde. Doča. Kde si jdeš spát, Mohl bys ho, Martine, obět, já bych si ho natočil ještě z druhé strany. Ještě nás těm předjedal. Ale jak tam mrtvo, ale tam je totální flaxař. Takže pojedeme asi od břehu kousek. jo. To je pod celý. To je nádher. To nevypadá. Já to nakonec radši točím jako video. To jsou jako ty čínský. Tamhle ty taky po nich čuměli jak z toho. Nejezdí tam vy na dně, ale... Oni už se chechtají sami, vole. Protože už si všimli, že je točíme, vole.